Krásné odpoledne a vítáme vás na našem webináři na téma využití úloh ze šetření PISA ve výuce matematiky na druhém stupni. Já se jmenuji Jana Hanušová, s některými už se známe, už jsme se viděli. Učila jsem mnoho let na gymnáziu, teď už jsem v důchodu a věnuju se výhradně hejného metodě a přípravě lektorů hejného metody. A mám velkou radost, že dneska tu nejsem sama a předávám slovo svojí milé kolegyni. Jani, moc děkuju. Všechny vás moc zdravím. Zdravím vás z Pardubic. Já se jmenuji Petra Antlová. Učím na druhém stupni základní školy matematiku a chemii. Ve svých hodinách se velmi věnuju tomu, aby tam vznikalo bezpečné prostředí plné tvořivé nálady. Také se věnuji osobnostnímu rozvoji dětí ve výuce a v poslední době se velmi zamýšlím nad tématem hodnocení a zároveň jsem lektorkou hejného metody a je pro mě velkou ctí, že můžu dneska teda být tady s vámi spolu s Janou Hanušovou a sdílet s vámi své zkušenosti. Takže dobrý podvečer. Tak já myslím, že se hned pustíme do práce. Co ty na to? Jdeme na to, určitě. Jdeme na to. Proč zrovna PISA a proč jsme si vybrali tady to téma? Téma PISA je docela užitečné, protože to šetření PISA se zaměřuje na žáky 15-leté, na ty, kteří by měli brzy opustit školní lavice a jít do života. A vlastně to mezinárodní šetření PISA se zaměřuje nejenom na jejich školní znalosti, ale právě na to, jak ty školní znalosti dokážou aplikovat. A to znamená, že zkoumají, jak ty děti budou schopné konkurence na trhu práce. No a to si myslím, že je docela zajímavá záležitost a že není úplně od věci, když máme trochu i přehled o tom, jak by se uplatnily ty naše děti v konkurenci mezinárodní. Tak proto i toto téma. No a občas se mi stávalo, když jsem vedla semináře právě o výsledcích té PISY, jak jsme dopadali a nedopadali, že se mě někdo z účastníků zeptal, jak teda si to myslíme, když ty naše děti nedopadly úplně nejlíp, tak to teďka začneme trénovat ty úlohy tak, aby to měli na to další šetření natrénováno. No tak já si myslím, že dneska odpoledne můžeme hledat odpověď společně a že třeba na konci toho našeho webináře si povíme, jak se na to díváme. Co by teda mohlo být užitečné a co by nám pomohlo? Co nás tedy dneska čeká? Na úvod takové krátké zamyšlení nad jednou možná zdánlivě nestandardní úlohou z reálného života, která potom vyústí v jednu úlohu právě ze šetření PISA, nazvaná ropná skvrna. Bude následovat, nebo v průběhu webináře se také zamyslíme a podíváme a seznámíme vás vlastně z výsledky šetření z PISA, ale zároveň také vám sdělíme, co to také tenhle ten průzkum, co nám ukázal o žácích, školách, učitelích, ale i ředitelích. Podíváme se, jaké typy úloh se v šetření PISA vyskytují. A v druhé části našeho webináře se také podíváme detailněji na nějaká žákovská řešení těchto úloh a budu s vámi sdílet vlastně práci se žáky v rámci distanční výuky. Tak se jdem zamyslet. Tak, zkusíme se zamyslet, jaký je obsah plochy vaší ruky a
Já bych byla ráda, kdybyste teďka, já vám do chatu pošlu odkaz na Mentimeter. Určitě znáte ze své výuky, teď je to hodně takové používané. Tak kdybyste si zkusili na tomto odkazu udělat vlastní hypotézu. Hypotézu o tom, jaký je obsah plochy vaší ruky. A zatímco tam budete tuhletu hypotézu kládat, tak by bylo fajn dlaně ruky. Máme tady otázku, jestli celé ruky nebo dlaně, tak jenom dlaně. Děkuju za otázku. A můžete se zkusit zamýšlet, jak by se potom ta vaše hypotéza dala ověřit, jestli máte nějaký nápad, jak toto ověřit. A mě už se tam na Mentimetru postupně objevují nějaké hodnoty, nějaké vaše hypotézy, takže moc děkuju za to. A ještě než to budeme sdílet, tak ještě chvilku počkám, abych zbytečně neovlivňovala hypotézu vás ostatních. Začíná se nám to pěkně plnit. Možná máte zkušenosti s Mentimetrem, vy co nemáte, tak to, co vám za chvilku promítnu, tak může se stát, že ten údaj bude trošku větší než ten ostatní. A to znamená, že se vaše hypotéza potkala s hypotézou někoho jiného. Takže uvidíme, jestli tam nebude nějaký váš předpoklad, který se častěji opakuje. Tak a protože už tam máme asi 40 z vás, kteří se pustili do sdílení svých předpokladů, tak já už bych to možná nazdílela, jak to tam teďka momentálně vypadá. Tak jenom Janí, jestli mě můžeš potvrdit, že sdílím. Sdílíš, je to v pořádku, vidíme. Tak, takže sami si můžete udělat obrázek teďka o tom, jestli se vaše hypotéza potkala s hypotézou někoho jiného. A vycházejí z toho docela zajímavá data. Tak, jestli to správně vyhodnocuju, tak údaje 100 cm čtverečních, 60 cm čtverečních, 70, 50 jsou takové nejvíc, asi nejčastější. Takže já za to moc děkuji. Tak já přestávám sdílet, Jani. Ano, a já se pokusím sdílet dál obrazovku a prezentaci. Tak, paráda, já moc děkuju. Já jsem takovouhle úlohu dělala s dětmi na podzim v rámci distanční výuky. Měli zadanou ještě trošičku jinak, měli ještě porovnávat také plochu svého chodidla. A v rámci této úlohy bylo moc hezké sledovat, že každé dítě to udělalo poměrně originálně. Někteří dokonce zapojili i své rodiny, své sourozence, takže jste si mohli všimnout, že tam byla tlapka i malé sestřičky. A bylo zajímavé potom číst žákovské zpětné vazby, reflexe. A vlastně z toho vyplynulo, že jedna hypotéza, že chodidlo bude mít asi 17 cm čtverečných, pardon, dlaň 10 cm čtverečných, tak vlastně u té žákyně vedla k velkému takovému překvapení, že ty centimetry čtverečné jsou vlastně až tak jako daleko menší, než předpokládala, protože její předpoklad byl výrazně jiný než její měření přes čtverečkovaný papír a to bylo 86 cm čtverečných. Takže tahle úloha vlastně přinesla pro to děvče reálnou zkušenost, takové to osahání, co to vlastně je přibližně 100 cm čtverečné. Myslím si, že tohle je velmi cenné pro děti, kdy vlastně získávají reálnou představu o tom, co to jsou vlastně jednotky obsahu a do budoucna vlastně to v nich pěstuje
reálné představy pro používání těchto jednotek obsahu na základě reálných zkušeností. Takže bylo to skvělé. Další, co vyšlo ze sebehodnocení žáků, tak byla jejich motivace. Ty experimenty je bavily, udělaly jim radost, ale zároveň si odnesly něco nového, jak už jsem říkala, že centimetr čtvereční je menší, než jsem si myslela. Také, co si myslím, že je velmi důležité zařazovat do hodin v rámci nějakých reálných úloh, tak je právě ta práce s hypotézou. Protože dokonce odpověď na otázku, co nového si odnáším, tak u některých žáků jako vyvolalo takové to uvědomění, že konečně umím dělat hypotézu. Velmi zajímavé, co vyplynulo ještě ze toho sebehodnocení žáků, bylo vlastně takové to uvědomění, že spočítat ty čtverečky nebylo zas až tak úplně jednoduché, když ty tvary nebyly rovné. Tak to k sebehodnocení žáků této úlohy. Můžu se tě zeptat, Peti? Ano. Já si říkám, když se tak dívám na ty reflexe žáků, i to sebehodnocení, i z té fotky to bylo vidět, tak mi připadá, že ty děti si to vyloženě užívaly, že to bylo prima. Ty tady i si upozornila už na přínosy, které to mělo, takováhle činnost, ale když ukazuju takovéhle činnosti někdy na semináři učitelům, tak jsem z toho vždycky taková nadšená a jako mám z toho radost, že se mám o co podělit, což mi připadá tady přesně ta stejná situace. No a pak se najednou z pléna ozve. No to sice je hezký, to vidíme, že si to děti užívají, ale na tohle my teda v hodinách čas nemáme. My potřebujeme splnit osnovy a to je tak nadupané, že si nemůžeme dovolit, abychom si takhle v těch hodinách hráli. Co bys odpověděla? Co bych odpověděla? Když jsem začínala svoji pedagogickou kariéru, tak jsem ze začátku měla tyhle ty pocity. Ale velmi rychle jsem přišla na to, že tudy cesta nevede. A že je potřeba těm dětem dát ten čas. Oni ten čas opravdu potřebují. Ale hlavně oni, když dostanou takovouhle úlohu, kde vidíte, že jsou v tom stavu flow, že jsou pro věc zapálený, že je to baví, tak vlastně byla nastartována jejich vnitřní motivace. A to je to nejlepší, co se vám vlastně jako může stát. Mě aspoň učiteli, aspoň to tak vnímám a cílím na to. Protože se může stát, že kdybych to v nějakém okamžiku prostě uspěchala, tak naopak té ztrátě času dojde v budoucnosti. To znamená, já zjistím, že v budoucnu musím znova zařadit nějaké úlohy, které vlastně těm dětem znova připomenou to, co někde bylo uspěcháno. Takže za mě takový ten apel, nechte dětem ten čas, aby ten jejich poznatek zůstal prostě pevně v jejich hlavách. Takže to přestávám sdílet a ty nám asi pošleš nějaký vzkaz od dětí, bych tak čekala. Já vám teďka pošlu, ano, přesně tak, já vám teďka pošlu vzkaz od dětí v podstatě na tuhletu otázku. Oni vám vlastně na to odpovědí i přímo děti. Učitelko? Ano. Ano, jo, podle mě 7, protože kdyby tam nebyl ten, jako kdyby to bylo plný, kdyby bylo plný, tak by to bylo 8 metrů čtverečních. Jenže nám tam chybí ten 1 metr, jakoby. Mm-hmm. Takže to odečteme 1 metr a máme 7 metrů čtverečních. Paní Čoko, to je úplně to stejné, jak když jsme si měli dělat vlastně tu nohu, obtisk té nohy, tak jsme tam taky, když nám to někde nevycházelo třeba u palce, tak jsme ty dílky sčítali. Tuto zprávu jsem dostala vlastně minulý týden od svých šestáků, kdy my jsme úlohu na dlaně dělali na podzim a vlastně 3 měsíce poté se ukázalo, že ta úloha pro ně byla natolik
taková zážitková, že se jim vybavila právě v době, kdy jsme tento týden v rámci projektu Navrhni si svůj vysněný pokojíček, tak si měli děti posčítat svoji plochu reálné podlahy, kterou mají doma, a poprvé narazili na případ, kde plocha podlahy nebo podlaha má vlastně tvar pravoúhlého lichoběžníku. Takže v rámci této úlohy se nám vlastně vybavil, nebo dětem se vybavil zážitek právě při měření plochy dlaně. Tak, já moc děkuji Pétě za její zkušenosti z hodin a za exkurzi k ní do distanční výuky. A teďka máme připravenou první úlohu už z toho šetření PISY, která byla zaměřená na matematickou gramotnost, což bylo v roce 2012. Pak v těch dalších cyklech se zkoumala převážně přírodovědná gramotnost a čtenářská gramotnost. A teď zase bude na programu gramotnost matematická. Tuto úlohu, které my říkáme ropná skvrna, možná nevidíte poprvé, pokud sledujete pravidelně webináře SIPA, tak jste možná sledovali webinář paní profesorky Nadi Vondrové z Pedagogické fakulty, který byl zaměřený na obsah a objem ve výuce matematiky na druhém stupni, a právě tuto úlohu zmiňovala jako ukázku toho, kde se děti potýkali s velikými problémy při určování obsahu, kde se nedal použít vzorec. Tak teďka vám ukážeme, jak se poprali s takovou úlohou děti u Péti ve třídě. Ještě tady pro představu je výsledek toho mezinárodního šetření, jak dopadli naši čeští žáci. Vidíte, že ta odpověď byla z intervalu dost rozsáhlého, takže skutečně se zkoumal odhad a ne přesný výpočet. A ta správná odpověď je zakódována jedničkou, to znamená, že to bylo pouze 11,7%, kde se odpověď zdařila. Kód 9 nezodpovězeno, tolik procent dětí se do řešení ani nepustilo. Tak a teďka, jak to bylo u ty Péti? Tak, moje zkušenost s dětmi, byla jsem velmi překvapená, částečně jsem teda očekávala, ale vzbudilo to ve mně i velké překvapení, kolik kreativity a nápadů na vyřešení takové úlohy se tam objevilo. Bylo řešení, které jsem předpokládala, že si to někdo vystřihne, začne si nějakým způsobem skládat, manipulovat a ty nepravidelné tvary začne skládat do těch pravidelných, které umějí vypočítat, což se tady vlastně potvrdilo. Dále tam bylo zakreslování do mříže, to se také potvrdilo. Co mě ale velmi překvapilo, tak byla i nápad pomocí kruhu, pomocí obsahu kruhu. Děti zvolili i tenhle ten model. A navíc tato úloha vyvolala u některých dětí i jiné jejich dovednosti a schopnosti, že si dokonce tu úlohu přetvořili do svého světa. A tady máme vlastně ukázku jedné velmi nadané žákyně, která si z úlohy o ropné skvrně udělala takovou pohádkový v podstatě příběh, že někdo otrávil moře. A potom použila vlastně se čtverečko přepis do čtverečkované mříže a vlastně takzvané analytické geometrie na základě ní to řešila. Tato žákyně je z 8. třídy, ty žáci předtím, jak tam byla to stříhání a to zakreslování do kruhu, tak to byly žáci 9. ročníku. Tak to odpověď na otázku, která byla teďka v chatu. Tak, já myslím, že budeme pokračovat, jestli Peti můžu. Ano, určitě. Tak
Máme pro vás připraveno ještě i trošičku jakoby teorie, ale spíš než tu teorii jsem vás chtěla seznámit s tím, kde můžete najít takovéhle úlohy, protože my vám jich několik tady samozřejmě představíme, ale soustředili jsme se na ty, kde byly problémy, ty, které zvládaly české děti lépe než třeba ostatní v mezinárodním srovnání, tak ty tady neuvádíme a jsou taky velmi zajímavé. Tak abyste věděli, kde se s těmi úlohami můžete setkat, kde je můžete najít, tak velkou inspirací vám jsou webové stránky České školní inspekce, to je tenhle poslední řádek tady, kde si v záložce najdete PISA a už se vám tam rozbalí nabídka a dozvíte se všechno, co by vás zajímalo, právě ošetření PISA i hluboko do historie. Úlohy, které vám tady představujeme, jsou z publikace Matematická gramotnost úlohy z šetření PISA 2012. A to, co jsme si i přečetli dál, co vyplynulo z těch dotazníků, což se nám zdálo velmi zajímavé, tak je v publikaci Rozdíly mezi školami v matematické gramotnosti. No a vyšly teď nedávno v roce 2019, v roce 2020 publikace, které hodnotí vlastně ten průběh šetření přírodovědné gramotnosti a teď naposledy té čtenářské gramotnosti. A obě ty publikace jsou obohacené právě náměty pro učitele, abyste mohli přímo do hodin si z nich něco odnést, že to není jenom přehled uvolněných úloh, které můžete využít, ale že to jsou přímo náměty do hodin a zamýšlení se nad tím, co může způsobovat problémy a co vlastně může vést k jejich nápravě. No a z té publikace, kde jsou výsledky dotazníkových šetření z dotazníků žáků pro učitele, pro ředitele, tak vyplynuly mnohé zajímavosti. Myslím si, že nebude překvapením pro učitele z běžné praxe, že výsledky nějaké třídy závisí hodně na tom, jak se nám tam děti sejdou. Že charakteristika ta žákovské populace, kterou učíme, už předurčuje i nějakou úroveň těch výsledků. To si myslím, že není překvapivé. To, že se ukázalo, že je dost velká souvislost výsledků s tím, jaká je kázeň v hodinách a že to souvisí i s autoritou učitele, to možná taky by nás i napadlo. A ukázalo se ale, že velký vliv na výsledky v matematice má i to, jaká je atmosféra ve škole, jaké tam je klima, jak se podporuje matematika nejenom přímo v hodinách matematiky, ale i z pohledu ostatních kolegů a podobně. Potom, že na to má vliv samozřejmě samotná výuka, jak probíhá v hodinách. No a to, že rozhodující je vztah žáků k matematice a potažmo vztah žáků ke škole a vzdělávání vůbec, tak to se dá vyčíst z takovýchhle různých grafů, nad kterými ale je potřeba se zamyslet a trošku si nastudovat, co vlastně znamená, že tady je nějaká zkratka z ŠMU a úroveň 6 a podobně. Já vám řeknu jen pro přehled, pro představu, že školy byly rozdělené na kategorie základních škol a víceletých gymnázií. To MU znamená méně úspěšné, Učko úspěšné, VU více, velmi úspěšné.
No a teďka se může porovnávat, jak na tom jsou z různých typů škol a jak se to projevuje ve výsledcích. Ty školy, základní školy méně úspěšné, samozřejmě mají žáky, kteří jsou i hodně slabí. Takoví žáci se dříve na víceletých gymnáziích třeba vůbec nevyskytovali. No ale teď se ukázalo postupem času, že i takcí se najdou i na víceletých gymnáziích a podobně. A to všechno se dá z těch grafů a z těch výsledků vyčíst, což je docela zajímavé. Tady jen podotknu už, že ta modrá barva je úroveň, gramotnostní úroveň žáků už velice dobrá. Trojka by byla průměrná úroveň gramotnostní. Šestka je ta hodně vysoká. Tu hodně vysokou vidíme, že máme na víceletých a velmi úspěšných gymnáziích zastoupenou hodně. Ten protipol, ta červená barva, a tmavě červená, tak to je úroveň nižší než dvě. Vzhledem k těm výsledkům gramotností, které byly zkoumány v PISE. Píše se tam, že žáci, kteří mají nižší gramotnostní úroveň než dvě, jsou žáci, kteří, se dá předpokládat, budou mít v profesním životě velké problémy v uplatnění. A když se na to podíváme, tak je to alarmující, že na základních školách, kde měli méně úspěšné výsledky, takže podíl těchto žáků je výrazný. A tam zase by stálo za to zamyslet se nad tím, jak jim pomoci. Jak je do toho života vybavit tak, aby ty jejich gramotnostní úrovně se zlepšily. Takže to je třeba jeden takový graf. Namátkou, který graf mě zaujal velice a s Péťou jsme si notovali, že to je hodně zajímavá záležitost, že tam je ta korelace a vazba k autoritě učitele. A tady, když se zorientujeme jen velice rychle pro přehled, tak na svislé ose máme výsledky bodové z té PISY. Průměr byl 494, nebo tak nějak. A těch 700, to by bylo hodně vysoké maximum. A čtverečky znamenají víceletá gymnázia, kroužky znamenají základní školy. Modrá barva velmi úspěšné, šedá barva středně úspěšné a ta červená, tmavočervená barva, ty méně úspěšné školy. No a teďka, kde je teda ta autorita? No ta autorita je vyjádřená na vodorovné ose a nula, ta osa svislá je na nule, což by byl takový ten průměr té autority českého učitele. A doprava to jsou hodnoty kladné, to je vyšší autorita. A tam, kde ta autorita není tak dobrá, tak to jde do záporných hodnot. Ukázalo se, že i s tou autoritou velmi úzce souvisí kázeň v hodinách. Tam, kde kázeň v hodinách je špatná, žáci si stěžují, že ani třeba nedokáží vnímat učitele, tak tam výsledky jdou velice rychle dolů. Tam, kde autorita učitele je taková, že kázeň se udrží, děti jsou aktivní, děti jsou na příjmu, pak ruku v ruce s tím samozřejmě stoupají i výsledky. Není to tedy v souvislosti s tím, že by byl ten učitel zaměřený na výkon, ale na to, že to dítě je v té hodině aktivní a cítí se tam dobře a bezpečně. Takže to jsou takové věci, které
jsou možná i trošku nečekané pro někoho. Pro někoho jsou přímo samozřejmostí. Co mě dál třeba zaujalo namátkou, je tento graf, kde se ukazuje, v kterých školách se výuka diferencuje víc a kde míň. V těch školách, kde mají problémy s tím, že jsou méně úspěšní, že mají ten velký počet žáků, kteří jsou pod úrovní 2, což jsme viděli před chvilkou, tak tam určitě v těch třídách mají obrovský rozdíl mezi nejslabšími a nejsilnějšími dětmi v té matematice. A tam se ukazuje, že už učitel neobstojí s tím, že by učil frontálně a zadával úlohy stejné všem žákům. Protože ti nejslabší by se ani nehnuli a ti nejlepší by se určitě nudili. Takže tam se učitelé snaží vyhovět potřebám žáků a diferencují i v zadávání úkolů. Ve víceletých velmi úspěšných gymnáziích se ukázalo, že tam učitelé tu potřebu tolik nemají, protože tam většinou je to zaměřeno víc na výkon a ty nůžky tam tak rozevřené nebývají, ale ukazuje se, že je to tam víc skryté. Že bohužel děti se necítí úplně bezpečně v těch hodinách matematiky, kde mají podávat velké výkony, protože se tam setkávají spolužáci, kteří jsou nadaní technicky, nadaní na matematiku, to jsou ti špičkoví a ti to tam tahnou hodně dopředu a mají možnost, protože učitelé určitě jsou schopní a ochotní jim vyhovět, ale jsou tam i žáci, kteří jsou nadaní jiným směrem, humanitně. A najednou potom mají strach z toho, že neobstojí v konkurenci právě třeba těch techniků. A to je trochu škoda, tam je určitě prostor k tomu, abychom i posílili i tady na těch víceletých gymnáziích právě tu diferenciaci a i tam se snažili individualizovat, že by se možná některým dětem ulevilo a cítili by se bezpečněji a měli by i třeba lepší výsledky. Co se taky ukázalo, že třeba úlohy ze života, ty aplikované, které právě jsou předmětem zkoumání PISY, nejvíc zadávají učitelé na základních školách, které jsou úspěšné. A tam se i ukázalo, ještě když jsem slíbila trošku i, že se dotkneme ředitelů, tak aspoň tady trošku jen se dotknu, že ředitelé těch úspěšných a více úspěšných základních škol se velice zajímají o koncepci školy, zajímají se o to, jestli se daří naplnit cíle té školy. Učitelé se snaží dávat nové metody, zařazovat nové metody a formy práce. Tam to vyšlo jako úplně nejvíc právě u těch úspěšných základních škol. Stejně tak úlohy ze života, s těmi se nejvíc a nejčastěji setkávají žáci právě na těch úspěšných základních školách. Kdežto na víceletých gymnáziích se vyjádřili žáci, že se s nimi nesetkávají skoro vůbec, málo kdy, a že to pro ně právě byly úlohy, které jsou nezvyklé. A že takové ve škole neřeší a proto se jim nedařilo ani je řešit v PISE. No ale tam jsou ještě další dvě věci schované, nejen, že s nimi nemají tolik zkušeností, ale ještě i nemají tolik zkušeností s úlohami nestandardními, na které nemají nacvičené a natrénované postupy a kde musí zvažovat něco úplně jiného a prostě řešit problém.
což byla v podstatě úloha, kterou jsme měli na začátku. No a když shrneme, co z toho všeho vyšlo jako nejdůležitější, co pro nás je znepokojující, že výsledky testování v matematice se zhoršují, místo aby se zlepšovaly. Ukázalo se, že se zlepšilo klima, jak ve školách, tak ve třídách, ale co se zhoršilo, což je úplně paradox, je motivace žáků k tomu, aby se učili matematiku a naopak ještě vzrostly z matematiky obavy. Takže to nejsou zrovna nejpříznivější výsledky, takže se půjdeme podívat na to, co s tím můžeme udělat my jako učitelé. Jinak tohle to bylo jen opravdu jen krátké naznačení, co všechno se dá v těch publikacích najít. To jsem neměla ambici, abychom se s něčím seznamovali. Spíš jen tak pro zajímavost, abyste věděli, kde takovéhle údaje můžete najít a co vlastně ty publikace nabízejí. No a teď bych řekla, že se raději honem pustíme za dalších úloh a konkrétních úloh, protože to si myslím, že je nejužitečnější pro učitele matematiky. Tak tady jsme vybrali na začátek jednu plachtící nákladní loď jako ukázku zase úlohy, která na začátek vypadala, že bude velmi v pohodě, lehká, úspěšná řešení a později se z toho ukázalo, že tam přeci jen problémy byly. Je to i ukázka toho, jak jsou koncipovány úlohy. Vždycky je tam je nějaký text, je tam obrázek a někdy je výběr z odpovědí, jako třeba tady, a někdy naopak musí žáci tu odpověď tvořit. Tady je ještě i ukázka, že ty první úlohy jsou lehčí a postupně se zvyšuje potom obtížnost. Tu prezentaci budete mít, takže tu úlohu si pak budete moct nastudovat. Tady už zase předávám slovo Pétě, aby nás seznámila s tím, jak řešili děti. Děkuji, Jani. Tady v těchto úlohách se vlastně ukázalo to, o čem ty jsi hovořila, a to je takzvaná gradace úloh, kdy děti poměrně bravurně zvládly první úlohy. Tam, když jsem se koukala zpětně, tak opravdu všichni odpovídali správně na tuhletu úlohu. A já jsem jim tam ještě navíc dávala možnost projevit popis svého řešení, takže každý měl vlastně prostor použít svoji řešitelskou strategii a ve výsledcích správně se shodovali. Podobně u té otázky 1-2 na navazující úlohu, která už byla už o té aplikaci v podstatě Pythagorovy věty, tak tady poměrně děti taky vyřešili vesměs správně. Každý používal zase svoji strategii řešení. Poprali se i s tou odmocninou z čísla 45 tisíc. Tam někteří hledali především podle odhadu a někteří to vzali tak, že tím, že měli na výběr z odpovědí, tak prostě si vzali tu odpověď 212, že byla nejblíž k tomu danému řešení. Takže s touhle úlohou se taky poměrně dobře poradili. Pak nastala ale úloha třetí, kde vlastně gradačně narostl ten gradační parametr. A už jenom v tom, když se podíváte, jak ta úloha vlastně vypadá. Je tam spousta textu. A od dítěte to vyžaduje vlastně velkou dávku orientace v textu, takže to souvisí i s čtenářskou gramotností. A navíc tam jsou i některé údaje, které jsou vlastně navíc, které děti ani do výpočtu nepotřebují. Takže to, že ta třetí úloha nedopadla úplně nejlíp, možná naráží právě na tenhle ten problém se čtenářskou gramotností.
Nicméně u mě ve třídě se s tím děti popasovaly, zde teda už všechny děti nevyřešily správně, nicméně přes asi 50-55%, když jsem se koukala zpětně, tak to děti vyřešily a poprali se s tím každý zase podle svých možností a svých myšlenkových pochodů. Takže to zvládli. Teď jsem ti utekla možná, Péťo? V pořádku, já myslím, že to bylo akorát. Díky. Bezva. Tak to byla jedna z úloh, kde teda Péťa ve třídě říkala, já to ještě teda vrátím, měla úspěšnost 50%, ale jinak celkově byla úspěšnost jen 17% v celé České republice, což ale bylo o něco málo víc než v průměru mezinárodním. Takže je vidět, že to nebyl problém jen našich dětí, ale že to je všude. No a tady máme jednu úlohu, ukázku jedné úlohy, která začíná zase velice slibně. Je to čtení z grafu, odečítání z grafu a v tom naše děti si vedou velice dobře. A když měli jen odečítat a pak odpovídat, což byla ta otázka první, že se maximální rychlost dala odečíst přímo z grafu, tak tam byla úspěšnost veliká. 97% bylo dobře. Další údaj se dal vyčíst opět přímo z grafu, ale už to nebylo tak úplně jednoduché, ale opět vysoká účinnost 79%. Takže to našim dětem vyhovuje. Kámen úrazu nastal v úloze třetí, kdy měli z toho grafu něco už vyvodit a uvědomit si a dát do souvislosti a vysvětlit. A právě to vysvětlení už bylo horší. A zase předávám Pétě tak slovo, protože děkuji. To jsou její děti. Moje ne, ale já jsem jejich paní učitelka matematiky. A děti, ano, pardon. Ne, v pořádku, Jani, to já jenom, že i ty jejich rodiče jsou prostě báječní, tak jim to nechci uzurpovat, protože to jsou jejich děti a mě je svěřili a já jsem za to strašně, strašně vděčná, že je můžu vlastně rozvíjet a doufám, že se mi to daří. A s úlohou třetí, vlastně to, co tady zmínila Jana, tak se tady vlastně ukázalo, že první dvě úlohy děti zvládaly v podstatě s přehledem, můžu opravdu říct, a u třetí úlohy, když měli vlastně dovysvětlovat ten svůj, řekněme to svoje řešení, proč si myslí, že to tak je, tak se tam už objevovaly různorodé odpovědi a ty správnost se tady pohybuje kolem 50%. Byly tam děti, které docela hezky popsaly tu svoji myšlenku a správně, ale vedle toho bylo i vlastně spousta špatných odpovědí nebo nepřesných odpovědí, takže v tenhle ten okamžik se nabízí otázka, co teda vlastně s tím a cesta, ve kterou bych jakoby věřím, že by se to dalo napravit, tak je ty děti v podstatě nechat o tom diskutovat. Protože v rámci té diskuze děti, které to mají správně, budou dávat svoje argumenty k tomu protiargumenty té druhé strany a v těch hodinách matematiky u nás to tímhle způsobem probíhá a dokážou si vlastně těmito společnými diskuzemi dojít ke správnému řešení. Navíc tato úloha ještě vlastně potvrzuje tu kreativitu dětí, že se v podstatě téměř nesešly žádné dvě stejné odpovědi. A já jsem tady mírně naznačila už vlastně výuku, co s tím, a to přes té diskuze. Tak další část, co jsme si pro vás připravili, trošičku mám teď opravdu obavy o to video, jestli vám budu schopná vlastně pustit. Věřím, že tomu, že jo, mám to nastavené. Ale chtěla bych s vámi sdílet video ukázku z distanční výuky.
Tentokrát by to byla výuka z května z loňského roku, kdy jsme měli tématem práce s daty, potažmo práce s grafem. A nebudu dlouze tady číst, jaké byly moje cíle a cíle žáků, ale nicméně určitě jedním z cílů bylo i rozvíjet logické uvažování a myšlení. Já bych vám teďka, prosím, nazdílela zase do grafu, pardon, do chatu, přemýšlím dopředu, odkaz na Mentimeter, ještě jeden, jestli vás můžu o to poprosit. Jestli byste teďka v rámci videoukázky vlastně sledovali přístup žáků k výuce a k jejich, jakoby tomu jejich vlastnímu učení. A jestli byste ty vaše postřehy mohli sdílet na tomto Mentimetru. Myslím si, že každý tam máte nastavených asi 5 vstupů, 5 myšlenek, že byste mohli nazdílet. Se mnou tak moc všechny zdravím. A první část dnešní hodiny, jak jsem slibovala, bude o obrázku, respektive na tom obrázku, jak se tomu říká takovému obrázku? To je graf. A teďka, když vám ukážu a promítnu takovýhle graf, tak teď od vás chci slyšet od kohokoliv a cokoliv vás napadá, co dokážete vyčíst. Teďka jakákoliv myšlenka vám běží v hlavě, tak ji... Jakou část dráhy v kilometrech ujeli za denný počet minut? Mm-hmm. Děkuju. Další, co vidíte? Rychlost. Se tady říká... jako obdélník, že tam vlastně úhlopříčky jsou jakože protiná. Úhlopříčky, skvělý. Mm-hmm. Co dál tam vidíte? Ujelo 5 kilometrů za 30 minut. 5 kilometrů za 30 minut. Tam někdo říkal ještě pravý úhel. Slyšela jsem dobře? Mm-hmm. Dole, úplně jako. Kolmice to je vlastně. Kde tam vidíš tu kolmici? Tak jako, jak je ta taková čára, čas minuta, taková ta osa. Osaté, výborně. Mm-hmm. A dráha v kilometrech, tak tam se vlastně, jak se protínají, tak tam je pravý úhel. Ještě by se jako mohly přepočítávat jednotky. Jak to myslíš? No, že třeba minuty by byly sekundy, a kilometry by byly třeba decimetry nebo centimetry a tak. Mm-hmm. Tam ještě někdo mluvil o rychlosti. Dokážete teda říct, jakou, proč vás napadla ta rychlost v souvislosti s tímhle? Já myslím, že to byl Dan, nevím, kdo to byl. Myslím, že jo. Jo, to jsem byl já. Mm-hmm. No, a proč tě napadla rychlost? No, protože víme vlastně dráhu v kilometrech a víme čas v jakýkoliv jednotkách i u toho kilometru, tak to může být metry. Mm-hmm. Tak můžeme vypočítat z toho rychlost. Vlastně tady je jako rychlost 10 km za hodinu, protože tam úplně nahoře je vidět desítka a 60 a 60 minut je hodina, takže... bys to tam zakreslit. Mm-hmm. A no? O kterém bodě ty jsi mluvil, Máťo? No vlastně, že se tam protíná 60 s desítkou. A vlastně... tam vidět, že tím pádem ujede 10 kilometrů za hodinu. Co si z toho můžeme odvodit? Nějak. A co bychom si z toho mohli odvodit? No tak třeba spočítat, jak by to bylo na 120 minut, což by bylo pak 20 kilometrů, že by jako ušel. Jako mluvil jsi o tom bodě. 30 za... 5 kilometrů. Já nemyslím úplně ten obdélník, ale ten bod, jakože vem si, že kdyby se vlastně ten bod vynechal, tak by to bylo takový jako blbý, jo? Že prostě by se to nedalo spočítat, ale když je tam, když teď tady můžeme vidět, že je to přesně na tom bodě, což u ostatních, u jedničky, dvojky, trojky, čtyřky to není, jenom pětka a desítka, tak vlastně už můžeme zjistit s tím, že je to přímá úměra, protože jestli je to na 510, tak vlastně to je o stejný kus dál. No, dá se to zjistit jenom pomocí té úhlopříčky, velký úhlopříčky. No. Tak, to byla krátká 3,5minutová ukázka z výuky. My jsme to hodně museli trošku jako sestříhat, takže možná jste tam občas slyšeli nějaké skoky, ale jinak to byla velmi bouřlivá diskuze
vlastně co všechno se dá s takovým obrázkem vlastně všechno ve třídě evokovat dětí, motivovat je do výuky. Možná se můžeme podívat, jestli jste něco na ten mentimetr. Já si ho zkusím najít, jestli jste na ten mentimetr něco dali. Jaké máte myšlenky k tomuhle tomu videu, co jste viděli, tak můžu nazdílet. Jenom chviličku strpení, než se mi to načte. Tak, už to tam běhá, problikává. Vypadá to velmi zajímavě. Tak, Jani? Ano, vidíme. Vidíte, tak. Mění se to, kmita. Uživem. Tak, já moc děkuju za to sdílení. A všímáte si postřehy k přístupu dětí. Největší tam je aktivita, nápady, děti jsou velmi aktivní, diskutují, brainstorming, logika, přemýšlení. Občas i v těch menších nápisech jsou taky takové velké poklady, jako teď tam vidím stav flow, což je přesně ten okamžik, který já vždycky v hodinách jako zažívám, kdy vidím, že už jako by se měla hodina blížit ke konci, ale ty děti jsou do toho tak zapálení, že já nemám to srdce je nějakým způsobem jako utnout v polovině myšlenek. A takže naše hodiny jsou hodně o diskuzi, ale ty jejich nápady a ty myšlenky a to uvědomění potom se potkává vlastně s, teď nevím, teď mi vypadlo to slovo, se potkává vlastně s tou efektivitou nakonec té výuky, protože ty poznatky se jim tvoří docela dost pevně a začíná se to projevovat, protože tahle videoukázka je ze 7. třídy z loňského jara a vlastně ono to má pokračování vlastně v letošním roce, kdy mi už vlastně vytvářejí grafy úplně sami na základě rovnic. Takže opravdu ten poznatek a ten čas, který se věnoval při této úvodní úloze, se začíná vyplácet. A my máme připravenou ještě jednu část pokračování vlastně této úlohy. Takže já bych vás poprosila, jestli byste se teďka podívali každý sám za sebe, ten graf vlastně vypustil v následující úlohu. Tak jestli vás můžu poprosit, jestli byste se třeba teďka chviličku se zamysleli, co vlastně děti v následující ukázce řešili. Já si jenom rychle tady nastavím. Aspoň máme čas se podívat, co vlastně to ty děti měly řešit. Mm-hmm. Jim rozuměli, až se tam o tom budou bavit. Váte vlastně dobřešit tuhletu tabulku. Říkal Máťo, že některé body pro vás budou těžší, protože nejsou na té mříži, a ne jako těch 5. A jak někdo rychle přišel na to, že pro 1 kilometr je to 6 minut. To protože jako 10 kilometrů je 60, vlastně za 60 minut ojede 10 kilometrů, takže za 6 minut vlastně děleno 10, to samý, takže jako 1 kilometr za 6 minut. Mm-hmm. A je tenhle ten jedna minuta, a nebo respektive 1 kilometr a 6 minut, je to ten mřížový bod, o kterým ty jsi hovořil, že by to bylo těžké zjistit? No. Je to mřížový bod? No mřížový bod to není. Není, ale a stejně jste na něj přišli. Když se na to podíváš, to je rozhodně zblízka, pak je tady víceméně tak nějak ta šestka. No, tu šestku jsem tam dělal já a já jsem na to přišel tak, že jak jsou ty kilometry, jak je ta dráha, tak tam v tom prvním už vyplněný máme 5 a v tom druhém jsme měli 1.
No a jak se z té pětky jsme se dostali na jedničku, no tak 5 děleno 5 je 1. Takže 30 děleno 5 je 6. Jo. Tak jsem to teda udělal. A zpátky to vyšlo. Čeho si tam ještě můžete všimnout? Vítě řekl nějaké vztahy, to je super. A... No, vidím tu návaznost na sebe. Mm-hmm. Vlastně, asi bych, kdybych měl vypočítat tu tabulku, tak bych spíš pracoval s tabulkou než s grafem. Proč ti přijde tabulka? Z tabulky můžu vyčíst přesně. Mm-hmm. Z grafu taky, ale bylo by to mnohem složitější, aby to bylo přesně. Třeba ta šestka a jednička. Mm-hmm. To by z toho grafu bylo docela těžký vyčíst, zvlášť v takhle malý formě, mm-hmm. ale z té tabulky je to mnohem jasnější. Mm-hmm. Rychlý sdílení, co se vám teďka honí hlavou po tom, co jste tady řešili tuhle úlohu? Mně se honí hlavou spoustu různých věcí. Mm-hmm. Prostě je to zároveň je to radost z nového učiva, nebo prostě, dejme tomu, no z nového učiva ne, radost to, že jsme se vrátili k tomu, co jsme probírali prostě různě ve fyzice a matice. Mm-hmm. A zároveň to, že jsem tomu jako rozuměl, že tomu rozumím. Mm-hmm. Že jako jsem nebyl až tak po zádu, jako je tomu někdy. Tak, to byla vlastně zase trošku sestříhaný konec té výuky, která začínala sdílením, co všechno se dá vlastně vyčíst z grafu. Tak a doufám, že nám ještě prominete, jsou 2 minutky po 6:00 a my jsme vlastně v závěru, takže se to daří, ale jestli nám prominete, tak máme ještě připravenou jednu videoukázku, takové vlastně shrnutí toho, toho celého našeho tady snažení a sdělení vám, tak já bych to nechala na jedné svojí žákyni, která to vlastně všechno řekne za nás. Já jsem z dnešní hodiny odnáším hodně věcí, hlavně spojitost mezi číslama a normálním životem, že vždycky nějaký ty úlohy jdou prostě si ukázat na normálních situacích. Mm-hmm. A že bylo zajímavé, jak se to psalo do toho grafu, to mě dost jako zaujalo, že to takhle jde. Super. Mm-hmm. Bylo to dobrý dneska. Takže bylo by moc prýma, kdyby podobně jste to vnímali i vy, tak jak to vnímala žákyně u Péti. Takže moc děkujeme za to, že jste to vydrželi až do téhle chvíle. Ještě jsme měli další v záloze věci, ale nebudeme nic přetahovat. Dáváme prostor vám a diskuzi.